dobrou zprávu pro tenhle ten svět. A máte to evangelium, která je boží moc ke spasení pro každého člověka. Jo, pro každého člověka. A nikdy se nestyďte za evangelium. Jo, nikdy to nestojí za to stydět se před tímto světem. Protože to evangelium je jediným lékem pro tenhle ten svět. A lidé možná někdy na to budou trošku naštvaní a budou se na to dívat, ale nakonec ti budou vděční pro celou věčnost. Amen. A to stojí za to. Já jsem tak vděčný lidem, který mi řekli evangelium a budu jim vděčný pro celou věčnost. Boží slovo říká, neboť jak uslyší, není-li kazatele. Je to tak? A jak může být kazatel, když není poslán? Jo? A Bible říká, jak krásné jsou nohy těch, kteří zvěstují tu dobrou zprávu. Bible říká, že když zvěstuješ dobrou zprávu, tvoje nohy jsou krásné. Možná si říkáš, moje nohy už nejsou krásné jako ve 20. Ale já ti říkám, tak začni zvěstovat dobrou zprávu a tvoje nohy budou opět krásné. Amen? Protože Bible říká, jak krásné jsou nohy těch, kteří zvěstují dobrou zprávu. A protože to je ta radostná dobrá zvěst pro tenhle ten svět. Je to nejdůležitější, co můžeš udělat na tomhletom světě. V tom svěřeném čase, který máme, prostě říct lidem o Ježíši Kristu, božím beránku, vykupiteli od nadcházejícího hněvu. O tom jsem tady minule mluvil, ale nenechme to jenom jako nějaký minulý kázání. Tohle musíme přijmout do našeho srdce jako hlavní náboj našeho křesťanského života na tomhletom světě. Aby náš život byl svědectvím pro ostatní. Aby zářil, aby, víte, já vám řeknu jedno tajemství křesťanského života, co je na něm úplně nejlepší. Víte co, když vemeš Boží slovo a dáš ho do svého života a žiješ podle něho, víte, co se stane se tvým životem? On začne fungovat. On by měl fungovat nejlíp ze všech životů. Rozumíš tomu? Jako pokud máš nějaký přístroj a nemáš k němu návod, tak můžeš mít pračku a můžeš na to třeba postavit květinu. Si řekneš, že to je pěkný podstavec pod květinu a nevíš, že to má prát. Jo? A potřebuješ k tomu návod, k čemu to slouží, je to tak? A jestliže já mám ten život, který mi Bůh dal a dal mi k tomu návod, k tomu životu, tak ten život by měl fungovat správným způsobem. Jo? Pokud náš život nefunguje správným způsobem, něco je v nepořádku s naším kontaktem, s návodem pro náš život. Jo? Takže tady je návod pro život. Žalmista říká, tvůj zákon je pro radost. Čemu? Srdci udržuje při životě. On říká, Boží slovo je pro radost. Je nám dáno pro radost srdci. Ono nás udržuje při životě. Ono udržuje tvůj život a učiní ho úspěšným. Bůh toužil učinit ve starém zákoně Izrael úspěšným národem. Zcela jistě, věříte tomu? Naprosto. On říká, já vás vyvýším nad všechny pro národy země. Proto je umístil tam, kde byli, mezi Egypt, že jo, Asýrii a Babylonii, prostě mezi tyhle ty velké mocnosti umístil ten malý Izrael, aby on byl uprostřed tady těchto národů a byl světlem těch národů. Aby jim ukázal, že tady je živý Bůh a měl jim to ukázat tak, že on požehná ten národ a že to bude fungovat nejlíp ze všech. A když Izraelci občas poslouchali Boha, což se jim nestávalo úplně často, jo, a člověk si říkal, ti byli hloupí, že? Víte, já, když čtete Jeremiáše prostě, jo, když čtete Izajáše a čtete tyhle ty proroky, který prorokovali vlastně při úpadku Izraele, tak si řeknete, prostě ten Izrael musel být úplně praštěný. Ty Izraelci musel být úplně padlí na hlavu, jako jo. I v době soudců, že? Prostě neustálá porážka, neustálý problém, furt je někdo okupoval, furt je někdo utlačoval, furt museli někomu platit za to, že byli podmaněni a tak dál. A Bůh to nikdy nechtěl, aby to tak bylo. Jo? A ta historie toho vítězství a toho, kdy vidíme tu slávu na tom izraelském národě, je velmi krátká, jako v celých těch dějinách Izraele. Jo? A my se můžeme smát Izraeli, no podívejte se na ně, oni byli úplně hloupí, kdyby se jenom sloužili Bohu, mohli být požehnaný jako hrom, že? Ale podívejte se na historii církve. Jo? Chápete to?
A je to vlastně velmi podobný. Jo? Tak jako Izrael vlastně kvůli své nevíře, kvůli svýmu, své zatvrzelosti vlastně vůbec neužíval vlastně toho dědictví, který tam bylo neustále k dispozici po celou tu dobu. Tak církev nevyužívá toho dědictví, který je tady furt 2000 let. A to dědictví je obrovský. A vidíme jenom občas, že církev prostě se dotkne toho dědictví. Rozumíte? Ale to neznamená, pokud se budeš řídit jako příkladem, podívej, no církev, když to nefunguje a tak dále. Ale to nefungovalo ani Izraeli. Ale nefungovalo to ne kvůli tomu, že by Bůh nefungoval. Ale nefungovalo to kvůli tomu, že oni nefungovali. Rozumíte? A protože tady je jakási moc klamu a naše tělo a věci, které nás drží v podstatě od toho, aby my jsme opravdu z celého srdce věřili, že to Bůh s náma myslí dobře. A že všechno, co říká, myslí dobře. A že když nám něco přikazuje, tak to myslí dobře. Jo. A když nám říká, neskákej z pátého patra, tak to s náma myslí dobře. I když my si myslíme, že budeme létat, on říká, nebudeš, spadneš. Jo? A on nás neomezuje. Chápete to? A on je dobrý Bůh. On je tak dobrý. Jo? A my to ani nedokážeme vyjádřit. A takhle s námi jedná. Takže to je boží záměr, aby náš život prostě byl světlem. Protože on říká, vy jste světlo světa, vy jste sůl země. Jo? A to je účel, který máme plnit na této zemi. V té boží slávě, v moci Ducha Svatého, v pravdě božího slova. A já dneska trošku budu kázat o nové věci. Já jsem tady před nějakou dobou jsem si říkal, že bych udělal pro lidi, kteří jste tady kapku novější, že bych udělal speciální nějaké vyučování. Já jsem se rozhodl udělat tady tohleto možná pro všechny. A v podstatě já bych dneska ještě příště, protože myslím, že to nestihnu, protože máme spoustu hodin. A což vůbec nevadí, protože služba není jenom služba slova. Amen. Ale služba slova je prioritní. Bible říká, co Ježíš začal činit i učit. Když se podíváme, když se zeptáš většiny lidí, co Ježíš dělal, tak dělal zázraky, vyháněl démony. Ježíš naprostou většinu svého času, víte, co dělal? Vyučoval. Vyučoval neustále. A sedl, aby učil. Vystoupil nahoru a učil. Dali tu loďku od moře, aby ho pěkně slyšel, aby se to odráželo a vyučoval. Ježíš neustále vyučoval. Jo? A to byla jakoby centrum. Ty zázraky a ty ostatní věci byly jenom důsledkem toho vyučování. Jo? A spousta věcí byla důsledkem vyučování toho, že lidé už uslyšela o Ježíši, že? Ta žena s krvácením, že? A to bylo boží slovo, on byl, a z toho přišla víra a potom se děli zázraky, jo? A ve skutečnosti Ježíš neuzdravoval, byly případy, kdy uzdravoval na základě darů, ale je jich málo relativně. Jo, ale spousta uzdravení je na základě víry těch lidí, kteří k němu přišli. Jo? A víte, Ježíš nemohl uzdravit každého, ani neuzdravil úplně každého. On nechodil a neuzdravoval lidi. Jo? Uzdravoval, ale oni museli přijít s vírou. Případně občas uzdravil někoho skrze dary ducha. Ale ty zásadní uzdravení, které vidíme, jako byla žena s krvácením, jako byl slepý Bartimeos, jako byla ta žena s tou démonizovanou dcerkou, ti všichni lidé měli obří víru prostě. Oni to nevzdali. Ježíš jim naopak se stavěl někdy do cesty. Jo? Nechal slepýho Bartimea křičet ještě víc. Jo? Prostě ho nechal v tom chvilku dusit v té situaci, aby z něho dostal prostě tu víru. Jo? A stejně ani ty nebudeš chodit a nebudeš uzdravovat každého na potkání. Jo? Protože tady musí přijít slovo. Jo? Tady musí být spojený dary často s tou vírou. Jo? Ty dary bez víry oni nevydrží. Oni se neudrží, když přijmeš něco skrze dár, pokud nebude připojena víra, to pomazání, který přijmeš na tom místě, prostě ten člověk, který ti ho předává, on s tebou nemůže žít. Jo? Všechny věci musíš držet vírou ve svém životě, i když Pán ti chce skrze dary pomoct a chce ti prostě pozvednout a chce se ti ukázat, že je skutečný. Takže ale proč to říkám? Já dneska takhle o tom vyučování Božího slova. A dneska já bych chtěl začít a chtěl bych mluvit o jádru křesťanství. Jo? O jádru křesťanství. Co to je jádro křesťanství?
A proč je tohleto vyučování důležitý? Protože my vždycky musíme vybudovat ty základy, musíme chápat vlastně, čemu my vlastně věříme. Protože my jsme uvěřili jako křesťani, odevzdali jsme svůj život Pánu a jdeme svým křesťanským životem a přichází spousta věcí, na nás se valí spousta věcí a spousta, žijeme v informační době, kde každý je na Facebooku a YouTube a nevím, na všem, jo? A ty věci, které se valí dneska, jsou velmi rychlé. A informace se šíří obrovsky rychlým způsobem. A my žijeme navíc, ta druhá věc, my žijeme v zábavní době. Všimli jste si toho? Každý musí být baven, nikdo nesmí pocítit žádný diskomfort, jo? Ani chvilku se cítit nějak špatně a neustále lidi vyhledávají zábavu a něco, co je zajímavého. Jo? A ono někdy tohle se přináší do církve, že lidi hledají to, co je zajímavé. Jo? Ale my tady nejsme, aby jsme hledali to, co je zajímavé, ale aby jsme hledali to, co je pravdivé. Jo? Protože tady je spousta věcí, které budou přicházet tady v těchto posledních dnech a ty potřebuješ si být jistý, čemu vlastně věříš. Jo? Protože spousta věcí ti nabídne různý křesťanský pojmy a různý věci, ale ty potřebuješ vidět. Bible říká, že někdo nepřináší toto učení. Jo? Jan říká, že ty toho ducha antikrista poznáš, víš podle čeho? Podle toho, že činí zázraky nebo nečiní? Ne, podle toho, co vyučuje. Jo? Poznáš to podle učení. Jo? Bible říká, že přijdou falešní Kristové a falešní proroci a budou činit veliká znamení. Jo? Bible říká, že antikrist nechá jí oheň z nebe sestupovat. Jo? To není známka vůbec ničeho ve skutečnosti. Jako samozřejmě moc je potvrzením Božího slova. Jo, určitě, protože dotýká, probodává lidské srdce. Ale samotný, že něco je nadpřirozený, jo. Já vím, že když jsem uvěřil, tak jsem se vždycky smál katolíkům, že oni cokoliv nadpřirozený pokládají za to, že to je od Boha. Jo. Někde se něco zjeví, jo, a oni tam postaví kostel a uctívají tam to zjevení. Jo. A já věřím, že to zjevení je skutečný. Já věřím, že se tam opravdu dějí duchovní věci, jako na tom místě. Opravdu jsou duchovní. Ale Bible nám říká, co? Rozlišujte duchy, zda jsou od Boha. A pak dává jasná kritéria, jak to poznat. Jo? A protože tady bude velké zmatení na konci věku a přichází různý zmatení prostě do myslí lidí, protože si nemyslíme, že věci se odehrávají někde jinde někomu jinému. Jo? Oni se odehrávají často tady a teď. A já se chci zabývat tím, v podstatě, co křesťanství dělá křesťanstvím. Jo? Protože ve skutečnosti křesťanství má určitý základ, který nemůže být změněn. Z kterého, když vytáhnete některou z cihel, už to není křesťanství. Jo? A křesťanství má velkou variabilitu. Jo? Jsou lidé, kteří věří v křest Duchem svatým a jsou lidé, kteří nevěří v křest Duchem svatým. Znamená to, že když někdo nevěří v křest Duchem svatým, že to není křesťan? Ne. Znamená to, že když někdo nevěří v uzdravení, že není křesťan? Ne. Protože na tom nestojí křesťanství, rozumíte? To je jenom součást toho požehnání, který nám Pan dal. Jo? A ty si můžeš vzít celý ten balíček, všechny ty užitky toho, anebo si je nemusíš z nějakého důvodu prostě vzít. Jo? Ale důležitý je mít to jádro, prostě, na kterým to celý stojí. Jo? Jsou konzervativnější křesťané a takový jako křesťané, který víc jako, vanou v darech, dejme tomu, a tak dále. Ale pořád jsou to křesťané. Jo? A jsou křesťané, kteří můžou být kapku divní, jsou křesťané, kteří mají trošku jako to učení možná kapku vychýlený nějakým směrem, jo? Ale pořád jsou to křesťané. Chápeš? A tohle je potřeba rozlišit. Co to vlastně to křesťanství naše je? Na čem vlastně stojí? Jaký je základ toho? Protože ty, když ti bude někdo hlásat nějaké učení, tak se ho potřebuješ zeptat na pár věcí. Jako, jo? Na čem to vlastně je? Jednak tady je určitá duchovní rozeznání, který nám dává Duch svatý. A druhá věc je to, že my potřebujeme vědět v podstatě, z čeho se to skládá. Protože křesťanství má určitý učení, jako je založeno na určitým učení a má to učení, má svoji logiku.
Jo? Kdybych to chtěl jako vám tady nazvat jako odborně, jo? Pokud se chcete cítit jako na teologickém semináři, tak je tady několik věcí, jako, které křesťanství obsahuje. Že? Je to vlastně teologie, že jo? Nauka o Bohu. Že jo? Je to kristologie, nauka o Ježíši Kristu. Je to pneumatologie, nauka o tom, kdo je Duch Svatý. Že jo? Je to antropologie, nauka o tom, kdo je to vlastně člověk. Že jo? Je to démonologie, nauka, kdo je to ďábel a jeho království, a angeologie, nauka o tom, kdo jsou to poslové boží. Jo? A kdybych chtěl, tak vám tady na každou tuhletu věc dám kompletní vyučování, jo? Ale nepůjdeme úplně tak do hloubky, protože ale všechny tyhle ty věci jsou obsaženy v božím slově a všema těmahle věcma se zabývá boží slovo. Nepotřebuješ úplně plně rozumět všem těm věcem, aby si mohl být spasen. Rozumíš? Já když jsem byl spasen, tak jsem neznal ani jednu z těchto věcí. Jo? Ale pokud chceš kráčet dál a držet svoje spasení, tak je potřebuješ znát. Potřebuješ, protože ve skutečnosti my nejdřív prožíváme svoje spasení na základě toho, že Duch Svatý se nás dotýká, ale potom teprve jsme umístěni, prostě zakořeněni v církvi a Bible říká, že jsou tam nějaký dary, které Bůh dal lidem a mimochodem jsou to pastýři a kdo? Učitelé. Jo? A ty vyučují ten boží lid. Protože ve skutečnosti naše víra není založená na nějaké jenom ide. Naše víra, víte, na čem je založená? Na faktech. Faktech božího slova. Boží slovo nám předkládá fakta. Jo? A jak říká Pavel, moje evangelium je o tom, že Kristus Ježíš byl vzkříšen, byl ukřižován podle písem. Byl vzkříšen podle písem. Jo? On říká, to jsem si já nevymyslel, to říkají písma, prostě to jsou fakta. Jo? A byl viděn vlastně nejdřív pár svědky, potom 500 dalších bratrů ho vidělo a tak dále. Všechno to jsou fakta. Jo? A takže tady jsou určitý fakta božího slova, ze kterých přichází to, čemu se říká vůbec křesťanská víra. Jo? A já dneska, když se podíváme na tu věc, že jo, například boží slovo vůbec nedává nám na začátku vůbec vysvětlení o tom, aby jsme říkali, kdo je Bůh, kde se vzal a tak dále. Bible říká, na počátku Bůh stvořil, učinil. Jo? A Bible prostě počítá s Bohem jako s daným. Jo? A Bůh je věčný. Od věku až na věky jsou ty panesy. Jo? Tomu ani nerozumíme. My ani nemůžeme porozumět nikdy boží velikosti. Víte, on stvořil tenhle ten svět, ve kterém žijeme, ten je stvořený. Náš trojrozměrný svět, ve kterém žijeme, je stvořený a čas je stvořený. Že jo? To už Albert Einstein věděl, že jo? Tři rozměry a čas. Jo? To je to, co je stvořeno. Do toho my jsme umístěni, v tom žijeme, proto nekonečné věci my nedokážeme plně pochopit. Protože náš mozek nebyl stvořen a vytvořen na to, aby jsme dokázali chápat nekonečné věci a aby jsme plně dokázali pochopit nekonečného Boha. Kvůli tomu Pán s náma jedná v čase a svoje slovo a jeho plán umístil do toho času, aby jsme byli schopni mu rozumět. Rozumíte? Proto on sám se stává člověkem, aby my jsme byli schopni opravdu pochopit Boha, tak on přichází v těle, aby my jsme mohli v tom našem trojrozměrném světě chápat Boha. Jo? Protože jinak ta jeho láska a velikost a moc jsou tak obří a tak nekonečné, jo? A že si to vůbec nedokážeme představit. Jo? A každopádně, já dneska začnu jednu věc a budeme se zabývat tou biblickou antropologií, budeme se zabývat tím, kdo je člověk. Chceš-li mít ve svém životě vítězství, musíš z božího slova si ujasnit, kdo je Bůh, kdo jsi ty a kdo je ďábel. Když budeš mít jasno v těchto těch třech věcech, budeš mít vítězství. Rozumíš? A musíš tomu porozumět, jak to je. A protože víte, proč je potřeba tyhle ty věci vyučovat, když půjdeme do 1. Timoteovi 4.1. Takže 1. Timoteovi...
Jo, tady Pavel píše, Timoteovi říká, duch však výslovně říká, že v posledních časech někteří odstoupí od čeho? Od víry. Jo? Naslouchají se bludným duchům a učením démonů, pokrytecky mluví lež, mají chované svědomí a tak dál. A tam jsou potom různý znaky jako toho odstoupení, jak se to projevuje v různých oblastech. Jo? Každopádně Boží slovo říká, že v posledních dnech lidé budou odstupovat od víry. A víte, abys odstoupil od víry, aby si přijal nějakou lež, ta lež nemůže být na první pohled vidět. Tak. Jo? A Winston Churchill jednou říkal, když chceš schovat pravdu, schovej ji mezi dvě lži. Jo? Ale úplně to... To dělají tajné služby takhle, jo? A když chceš ale schovat lež, schovej ji mezi dvě pravdy. Chápeš to? Musíš to tam dát mezi to, aby to zvenku nebylo vidět, jo? A takže proto odstoupí, že jo? Když půjdeme do Matouše 24, 9 až 12. Tady obecně, to je 24. kapitola, pokud budeme mít piknik, zase budeme samozřejmě kázat z čeho, Jiri? Na pikniku? Čířit, ano. Takže, jako každý rok, to už jaká tradice, že? A už jsme vytvořili tradici v církvi. Za chvilečku, z toho udělám jako takový zákon. Že na pikniku se musí kázat jenom z Matouše 24 a když nekáží z Matouše 24, tak to není biblické, jo? Nebo něco takového. Jo? A budeme lidi napadat, ty, kteří na piknicích nekážou z Matouše 24. A... Ne, si děláme graci samozřejmě, ale chápete, co myslím. A tady je napsaný, tehdy vás vydají soužení a budou vás zabíjet a budete nenáviděni všemi národy kvůli mému jménu. Tady Ježíš popisuje ten stav toho posledního času a obecně těch dějin církve, jak to bude probíhat. A tehdy se mnozí pohorší a budou se vzájemně zrazovat a nenávidět jedni druhé. A povstane mnoho falešných proroků a svedou mnohé. A protože se rozmnoží nepravost, láska mnohých vychladne. Kdo však vytrvá až do konce, bude spasen. Jo? Všimněte si tady toho, kdo však vytrvá až do konce. No, ten křesťanský život je o tom, že tady nějaký křesťanský běh. A myslím, že Juda říká, nemilte se bratři, protože Bůh všechny vyvedl z Egypta, ale ty, kteří neuvěřili, všichni zahynuli na poušti. Jo? On říká, všichni andělé byli vyvoleni, aby byli služebníci Boha, ale ti, kteří se vzbouřili, byli uzamčeni v podstatě do temnoty. Jo? Takže on říká, pořád je tady nějaký běh, pořád je tady nějaký křesťanský život a já musím hájit svoji křesťanskou víru. Jo? A já musím udržovat se ve víře prostě a v tom, abych se neustále spoléhal na Pána. A takže on říká, že jedno z těch znamení bude, povstane mnoho falešných proroků a znovu svedou mnohé koho? Svedou mnohé lidi z církve. Jo, to tak je. A znovu říkám, prostě pokud by to učení nebylo lákavý, nikoho by nesvedlo. Svod musí být vždycky lákavý. To je podstata každého svodu. Jo? Když, že jo, člověk může mít problémy, třeba máš problémy se sladký s čokoládou, že? A musí to být lákavý, že, si dát. Jo, jinak by to nebyl svod, že? Jinak by to bylo jednoduchý, jo? Kdyby člověk vůbec neměl rád. Je tam něco zajímavého na tom. Musí na tom být něco zajímavého, jo? A takže tohle je důvod, proč je potřeba ty věci znát. A když se na to podíváme a podíváme se na to, kdo jsme. Kdo jsme byli a kdo jsme dnes, jo? A kdo byl člověk úplně původně, kým se stál a do čeho byl vykoupen. Jo? Člověk se nacházel ve svých dějinách ve třech fázích. Ve fázi nevinnosti, kdy byl stvořen, kdy byl zcela poddán Bohu, a kdy v podstatě žil v tom úžasném obecenství s Pánem v zahradě Edenu. Pak je tady období, kdy člověk padl a byl zcela oddělen od Boží slávy a od Boží přítomnosti. A pak je tady období, kdy člověk byl vykoupen Ježíšem Kristem, aby byl obnoven jeho vztah s nebeským Otcem, kdy byl učiněn novým stvořením, tak úžasným. Amen. A takže pojďme se podívat na člověka. Jo? Podívám se na člověka. Co je člověk zač? Jo? Co je člověk zač? Jo? Co to máme? S čím to pracujeme? Jo? A pracovat s lidma je těžký.
A že jo, po letech v bance kolegové často říkají, že příště už půjdou radši pracovat do zoologické zahrady. A že... že zvířata nakrmíte, já jsem spokojený. A takže člověk je komplikovaný. A každopádně, takže pojďme se podívat, co my jsme zač a co je člověk zač. Pojďme na začátek. Pojďme se podívat na ten původní stav člověka. Jak byl člověk stvořen, jaký byl jeho původní stav. A pojďme do první Mojžíšovy, do první kapitoly. Takže první Mojžíšova, první kapitola. Tak, a přečtu tady verše 26 až 28. Takže Genesis 1, 26 až 28. Tady samozřejmě se to zabývá stvořením člověka. Z logiky věci, že jo, toho, co kážu. A tak, i řekl Bůh, učiňme člověka. Všimni si, že si tady Bůh oníká. Jo? To nám má Bůh takhle normální, většinou v Biblii nemluví, ale tady to říká schválně, protože on říká, já jsem Otec a Syn a Duch Svatý. Jo? A to je tam důležité vidět, protože člověk je stvořen k obrazu Božímu jako duch, duše a tělo. Jo? On říká, do určité míry tady bude určitý obraz v tom člověku mě samotného jako Otce, Syna a Ducha Svatého. Jo? Jinak Bůh je on, jo? Nejsou oni, ale tady Bůh si v podstatě oniká, ale dělá to schválně, jo? Aby nám ukázal, že tady je zapojená celá Trojice. Jo? Že my nejsme obrazem jenom Otce, ale Otce, Syna a Ducha Svatého. Jo? A jsme učiněni Otcem skrze Syna v moci Ducha Svatého. A on říká, učiňme člověka, aby byl naším obrazem podle naší podoby, ať lidé panují nad mořskými rybami, nad nebeským ptactvem, nad zvířaty, nad celou zemí, nad každým plazem plazícím se po zemi. Bůh stvořil člověka, aby byl jeho obrazem, stvořil ho, aby byl obrazem Božím, jako muže a ženu je stvořil. Takže člověk je muž a žena. Jo? A někdy, když budu, já mám teďka připravený už muži a ženy, další kázání. Teď jsem si všiml na YouTube, že to někdo káže pod stejným názvem, jako to nebude plagiátorství, já jsem to vymyslel první. A až se podíváme na muže a ženy a na manželství a na to, jak to Bůh naplánoval, tak uvidíme, že to odkazuje tady k tomuhle verši, jako muže a ženu. Protože člověk je muž a žena. Budou ti dva jedno tělo. Ten muž a žena se stává původním Adamem. Jo? A je to těžko pochopitelný, ale jakmile tohle to porozumíš, prostě tomu původnímu Božímu plánu, tak najednou si uvědomíš, jak ten svět je totálně mimo od Božího plánu. Jo? A takže každopádně, člověk byl učiněn na počátku a byl učiněn k Božímu obrazu. Jo? A on nebyl Bůh, on byl jako Bůh. Jo? Bůh byl Bohem s malým B jako Bůh tohoto světa. V podstatě ten obraz byl v tom, že tak jako Bůh je Bohem všeho té věčnosti, on pro člověka vytvořil tenhle ten trojrozměrný svět, tam ho umístil a řekl, hele, já tady vládnu nade vším a ty budeš vládnout tady nad tím. Jo? Protože já chci mít kontakt s někým, kdo je samostatnou bytostí. Ale my jsme samostatnou bytostí v tomhletom trojrozměrném světě. Rozumíte tomu? Ten je stvořen a i já jsem stvořen a jsem stvořen Bohem. Amen? A takže to je jedna z věcí, které je potřeba pochopit. Bůh je oddělen od svého stvoření. Jo? To říkají ty východní náboženství, že Bůh je tady v téhle kazatelně. Bůh je ve všem. Jo? Bůh přebývá v nás jako v křesťanech, ale je to dár. Skrze Ducha Svatého. Skrze našeho obnoveného ducha. Bez něho nic. Je to skrze Krista. Jo? A protože samozřejmě jedno z těch učení, a tomu se zabývám, je to gnostické učení, které často dneska prostě přichází do církve, a je to učení o božské jiskře v člověku. Jo? To je to, že ve skutečnosti člověk je Bůh. Ale neví to. Zapomněl na to. Jo? A že on je vlastně ten stejný Bůh, jako je Bůh. Jo?
A to je jedna z věcí, které jsou úplně mimo. Ve skutečnosti se podíváme, jak člověk po svým pádu je špinavý a smradlavý. Jo? A jak je naprosto beznadějný a bezmocný a naopak bez toho Boha zachranitele nemá vůbec žádnou šanci. Jo? A takže ale na počátku on byl stvořen k důstojnosti. Pozor, nikam se nezvedal, jak to známe z těch dávinovských obrázků. Jo? Byl stvořen s rovnou páteří, protože on byl stvořen, aby panoval téhleté zemi. Ať lidé mají autoritu, vládu, ať vládnou nad vším, co je na této zemi. I nad hadem, ať vládnou. Rozumíte? Nad čím plazícím se po zemi. Nad ďáblem, jo? Ďábel, když přišel do téhleté země, tak Ježíš říká, že nepřišel dveřmi. Protože dveře do tohohle světa je lidský tělo. Ale ďábel přišel skrze hadovo tělo. A on použil jiný druh těla. A každopádně tohle je začátek. Člověk je stvořen k božímu obrazu, aby měl s Bohem společenství. Pamatuj si, Bůh stvořil člověka, aby měl s kým mít společenství. Člověk se stal společenstvím pro Boha. Druhá věc je, Bůh stvořil člověka, Bůh je láska. Víte, co potřebuje láska? Vztah a potřebuje objekt. Amen? Že potřebuje objekt. A člověk potřebuje objekt, prostě pokud chceš, máš lásku, ale nemáš koho milovat, tak jako ta láska nemá kam proudit. Jo? Takže člověk byl stvořen jako objekt boží lásky. Není to zajímavý? Bůh tě stvořil, aby měl koho milovat. Aby ta jeho láska měla ke komu proudit. To je původ božího stvoření. Aby člověk se radoval v boží slávě. Smyslem lidského života byla boží sláva. My se podíváme, Bible říká, že všichni zřešili jsou daleko od slávy boží. Ale smyslem a naplněním lidského života není pouhá reprodukce. A člověk byl stvořen jednak jako fyzický člověk. Bible říká, ploďte se a množte se a naplňte zemi. To je jedno z přikázání, které Bůh dal lidem. Jo? Takže člověk má svou biologickou existenci a ta biologická existence ho vždycky povede k tomu, aby se co množil. Jo? Je to jaksi v nás zakódovaný. Jo? A když budeme někdy studovat ty muže a ženy, tak se na to vrkneme. Jo? Ale prostě takhle to je. Jo? Musíme si uvědomit, že součástí našeho života je biologická existence, které Boží slovo říká bios. Jo? Ale pozor, bios není smyslem lidského života. Bohužel, když člověk ztratí boží život, ten zoe, stane se biologická existence smyslem jeho života. Ale když podrobíš biologickou existenci zkoumání, zjistíš, že nemá žádný smysl. Jenom to, že jedna generace splodí druhou a ta zase splodí další a tak dále, nemá v podstatě, pokud v tom není zapojen boží plán, tak je to prostě jenom prostě multiplikace, prostě pořád do kolečka. Jo? Přesně tak, jak to říká kazatel. Všechno je pořád dokola, furt stejné. Jo? Člověk přichází a odchází. Jo? A on říká, je to únavné, co se děje pod sluncem. Jo? Protože ve skutečnosti jenom to není smysl života. Jo? To je daný ne, že by to nebylo dáno Bohem, ale není to smysl života. Jo? Ani náhodou. Pokud budeš cokoliv namísto boží slávy, namísto Boha samotného, si zvolíš jako smysl života, vždycky budeš zklamán, vždycky nakonec budeš prázdný. Protože všechny ty věci pominou. Rozumíš? A takže takhle byl stvořen člověk, byl stvořen pro boží slávu. Tím smyslem toho lidského života bylo být s Bohem. Jo, bylo to obecenství s Bohem. Protože sláva boží je něco, co nám dává smysl. Když přijde boží přítomnost do tvého života a boží plán, najednou tvůj život má věčný smysl. Rozumíš? Najednou má úžasný smysl. I kdybys možná některé další věci minulo, na kterým druhým lidem záleží, ten život bude mít pořád úžasný a věčný smysl. Jo? Máš pro co žít. Boží slovo říká, neradujte se z toho, že se vám poddávají duchové. Ale radujte se z čeho? Že vaše jména jsou zapsána v té knize života. Víte, někdy křesťané jsou nespokojeni, že není probuzení a že není tohle. Ve skutečnosti taková musí někdy pátrat, odkud ta nespokojenost vlastně pramení. Protože člověk, Ježíš říká, někdy se duchové budou poddávat a někdy se duchové nebudou poddávat, ale on říká, to není zdroj tvé spokojenosti. Zdroj tvé spokojenosti je, že tě Bůh vykoupil a že jsi jeho. Amen.
A když budeš mít tuto spokojenost, já vám řeknu, je to naopak. Lidé říkají, až bude probuzení, tak budu spokojený. Až budeš spokojený, tak bude probuzení. To je naopak, to probuzení začne ve tvým srdci a ve tvým vztahu s Bohem a ty budeš tak šťastný, že to lidi uvidí. Chápeš to? Nikdy si nemyslí, že spokojenost přichází z nějaké vnější okolnosti, byť by byla sebelepší. Jo? Vnější okolnosti ti spokojenost nedají. Že jo? Nějaká žena si řekne, až se vdám, tak budu spokojená. No! Jak kdy? když k tomu se dostaneme v mužích a ženách, jo? Manželství naopak někdy může věci zhoršit, než zlepšit, jo? Protože pokud ty nemáš vyřešený svoje vlastní věci a teďka vejdeš do vztahu s někým ještě, a tak ty tvoje nevyřešené věci se tam ještě začnou rozlívat i na toho druhého člověka, jo? A takže to tak nefunguje. Jo? Vždycky to štěstí a to naše uspokojení musí být v Bohu na prvním místě. Pak on ti dá všechno, ti bude přidáno, co potřebuješ. Amen? Chápete to? Ale to já jsem odbočil, protože my jsme se teďka nacházíme u toho prvotního člověka. Jo? Takže takhle byl člověk stvořen. K obecenství s Bohem byl stvořen k růstu. Bůh je Bohem růstu. Jo? A myslím, že už v 70. letech lidé, který si říkají římský klub, dali takový to meze růstu. Jo? Kvůli tomu dneska máme všechno to zelený green dealovský šílenství, protože člověk se musí zastavit svůj růst. Ne! Bůh stvořil člověka, aby rostl. A vymyslel na to zdroje. Samozřejmě člověk to má dělat zodpovědně, ale má růst prostě. Dokonce chtít zastavit růst je proti Bohu. Chápete to? Všechno, co je z Boha, roste. Bůh dal dostatečné zdroje a dostatečnou velikost pro tuto zemi a dostatečné zdroje pro všechno, aby tahle ta země mohla fungovat, než on se vrátí. Naprosto tomu věřím. Jo? A lidé se pořád bojí, dojde ropa, dojde tamto dojde, prostě tohle všichni se usmažíme a tak dále. Jo? Ale víte, tohle lidé začali mít tyhle ty strachy až v posledních nějakých 50 letech možná. Chápete to? Dřív se lidé takhle nestarali. Jo? Bylo dokázáno, že kdyby člověk neobjevil uhlí před průmyslovou revolucí, že by průmyslová revoluce během pár let vykácela všechny stromy v Anglii. Jo? Když byl vymyslen pární stroj. Jo? A všimněte si, že si lidi s tím nedělají starosti. Oni to uhlí prostě objevili včas. Chápete to? Já jsem četl ve všem prostě. Země je plná boží slávy. A znáte Alexandra Fleminga? Víte, kdo to byl? On objevil jednu úžasnou věc. Penicilin, antibiotika. Jo? A víte, jak je objevil? Alexander Fleming byl vojenským doktorem za první světové války a nejvíce, co ho trápilo, bylo to, že vojáci neumírali často na střelná zranění přímá, že by byli zabiti, ale kvůli poraněním, který měli, do kterých se potom dostala infekce, oni umírali na otravu krve. Tak po válce v podstatě zřídil laboratoř a v té laboratoři se snažil najít řešení, prostě čím zastavit v podstatě tady tohleto množení bakterií prostě v člověku, aby nedošlo prostě k tomu, k té otravě. Jo? A tak se snažil a pátral a nakonec už nevěděl, co má dělat a bylo jedno jediné štěstí, že úplně se mu nechtěli umývat všechny ty věci, jo? Že byl kapku nepořádnej. Jo? Takže existují takový ty Petriho misky, se tomu říká, že jo, kultivační, kam dáte nějakou tu věc a pak ji dáte pod mikroskop a zkoumáte, jak to funguje. No a on nějaký ty věci prostě nechal tady v těch miskách, no oni mu tam splesnivěli. Jo? A když už teda si řekl, hele, tak já už pod ten mikroskop jsem dal tolik věcí, tak tam zkusil dát tu plíseň. A zjistil, že ta plíseň zabíjí ty bakterie. Jo? A tohle je něco úžasný na Bohu. Bůh se stará o člověka. I o nevěřícího. Bible říká, že on nechá vycházet své slunce nad spravedlivé i nespravedlivé. Jo? A víte, penicilin nebyl objeven kvůli tomu, že Alexander Fleming byl tak chytrý, aby ho objevil. Byl jenom kvůli tomu, že Alexander Fleming nebyl moc pořádný. Jo? Potřeboval tam mít ten mikroskop a všechny ostatní věci, ale bez tohodle by tomu nikdy nedošlo, rozumíte? A
Já jsem také nedávno poslouchal nějaký vědecký pořad v rádiu a tam ten vědec říká, to je tak obrovská náhoda. Tak obrovská náhoda, že myši laboratorní mají tak obrovský podobný DNA jako člověk, že na nich můžeme zkoušet v první fázi všechny léčiva. On říká, kdyby tohle to nebylo, tak bychom se nikdy nikam nedostali. A já vám říkám, že to není náhoda. Já vidím ve všem Boží dobrotu. Ve všem vidím Boží dobrotu k člověku. Jak Bůh už všechno připravil a naplánoval. I pro nevěřící a zlé. Protože Bůh je láska. Amen. Amen. A takže on stvořil člověka ke svému obrazu. Druhá věc je, že Bůh všechno viděl dopředu. Jo? Takže on jedná v čase a ve věčnosti zároveň. Jo? A pak se stala jedna věc. Člověk přechází do své druhé fáze. Jo? A pojďme se na to podívat. Takže Genesis 3. Tady samozřejmě je ten příběh toho pádu. Takže Genesis 3, 1-19. A tady je napsáno. Tak. To není jednoduchý, pozor, jako nezlob se na ní, já jsem to jednou ovládal teďka nedávno, jo, já jsem takový jako tohle, toč, tam to dělej, jo, a to není jednoduchý, aj natáčet, udržet pozornost, jako celou tu dobu, jako to není jednoduchá práce, jo, to chce odevzdanost, to trpělivost, jo. A takže nejchytralejší ze vší polní zvěře, kterou Bůh Hospodin učinil, byl had. Řekl ženě, jak to, že Bůh vám zakázal jíst ze všech stromů v zahradě? Žena hadovi odvětila, plody ze stromů v zahradě jíst smíme, jenom plodech ze stromu, který je uprostřed zahrady, Bůh řekl, nejeste z něho, ani se ho nedotkněte, abyste nezemřeli. Had ženu ujišťoval, nikoli nepropadnete smrti. Bůh však ví, že v den, kdy z něho pojíte, otevřou se vám oči a budete jako Bůh znát dobré i zlé. Žena viděla, že je to strom s plody dobrými k jídlu, lákavý pro oči, strom slibující vševědoucnost. Vzala tedy z jeho plodů a jedla. Dala také svému muži, který byl s ní, on též jedl. Oběma se otevřeli oči, poznali, že jsou nazí, spletli tedy fíkové listy a přepásali se jimi. Tu uslyšeli hlas Hospodina Boha, procházejícího se po zahradě za denního vánku. I ukryl se člověk a jeho žena před Hospodinem Bohem uprostřed stromoví v zahradě. Hospodin Bůh zavolal na člověka, kde jsi? On odpověděl, uslyšel jsem v zahradě tvůj hlas a bál jsem se. A protože jsem nahý, ukryl jsem se. Bůh mu řekl, kdo ti pověděl, že jsi nahý? Nejedl jsi z toho stromu, z něho jsem ti zakázal jíst, člověk odpověděl, žena, kterou jsi mi dal, aby při mě stála, ta mi dala z toho stromu a já jsem jedl. Proto řekl Hospodin Bůh ženě, co jsi to učinila? Žena odpověděla, had mě podvedl a já jsem jedla. I řekl Hospodin Bůh hadovi, protože jsi to učinil, buď proklet, vyvržen od všech zvířat, od vší polní zvěře, poležeš pobříže po všechny dny svého života, žrát budeš prach. Mezi tebe a ženu položím nepřátelství, mezi símě tvé i símě její. On rozdrtí tobě hlavu a ty rozdrtíš jemu patu a potom dává ty různý prokletí, že v bolestech budeš rodit děti a země vám nevydá svou úrodu, ale jenom v potu tváře a tak dál. Jo? Takže tady vidíme pád člověka. Tady vidíme, že ten člověk, který je stvořen prostě pro to obecenství s Bohem, přichází ďábel a přichází v podobě hada a svede člověka. Ten problém byl v tom, že Bůh řekl, budete panovat, mějte autoritu nad vším stvořením i nad každým hadem. Jo? Tam je každým plazem. Jo? Takže přichází had a lže o Bohu. Lže, proč si vybral Evu, si znovu řekneme vyvyšování muži a ženy. A takže jde k Evě a prostě začne jí dělat návrhy. Začne říkat, nejdřív zpochybňuje Boží slova, pak zpochybňuje Boha samotného. A říká,
Jo, ano, máš pravdu. Bůh vám to zakázal, to je pravda, to je Boží slovo. Ale já ti teďka řeknu něco jiného. Ty znáš Boží slovo, ale já ti řeknu, víš, proč vám Bůh dal to slovo? Víš proč? Víš, proč ti dal jen to slovo? No, protože tě chce okrást o to nejlepší. No, nechce, abys měl žádnou legraci v životě. Jo? Jo, on si dělá, že bude znát dobré a ty ne? Jo? Víte, co byl největší sranda? Že všechno bylo dobré. Že všechno bylo dobré. Bible říká, že všechno, co Bůh Hospodin učinil, bylo dobré. A tím hříchem to zlé teprve vzniklo. Jediný, kdo tam byl zlý, byl ďábel. A takže on lže o Bohu, a lže o jeho motivu a lže o tom, proč on dělá věci. A tohle může udělat i tobě, pokud ty budeš i znát Boží slovo, začne spochybňovat Boha. Proč to dělá? On nechce, aby si měla ten nejlepší život. On ti chce sebrat zábavu. Jo? On ti chce sebrat prostě všechno. Jo? Podívej, jak ten svět se baví a ty tady posloucháš toho nudného kazatele v církvi. Jo? Ale takhle to není. Jo? Bůh chtěl člověku dát to nejlepší. Úplně to nejlepší. Dokonce učinil ke svýmu obrazu. Ale člověk padl. A jakmile padl, tady se něco stalo. Evidentně se něco stalo. První, co se stalo, člověk se schoval před Bohem. Člověk najednou ví, že s ním není něco v pořádku. Každý člověk na tomto světě ví, že s ním není něco v pořádku a ukrývá se před Bohem. Proto lidé tak nemají rádi, jako prvně, když se káže evangelium, protože ono se to z začátku začne dotýkat právě tady téhleté oblasti, že oni jsou schovaní před Bohem a evangelium začne prozařovat tu jejich temnotu, toho sebeklamu. Jo? A takže oni se schovali, uvědomili si, že jsou nazí, začínají se stydět. Pozor, to je Boží opatření. Stud je Boží opatření pro člověka, protože být nestydatý nebo nestydět se je skutek těla. Jo? A že cudnost je zbožná. Ale Bůh to dal jako ochranu prostě tomu padlému člověku. Člověk se začal stydět. A najednou chápeň, všechno je rozhozený, schovává se před Bohem, kterým dřív měl společenství a který byl jeho zdrojem. Jo? A to hlavní věc, člověk se ocitá sám na světě, ocitá se sám. Jo? A je naprosto změněno panství. Jo? Zatímco teď byl jeho pánem Bůh, jo? Získává úplně jinýho pána. Tím, že poslechl ďáblovu autoritu a poddal se té autoritě tomu, co ďábel říkal, tak se dostal pod jeho vládu. Takže pojďme se podívat ještě na ten stav, který nastal po pádu. Takže, Efeským 2. kapitola, verše 1 až 12. Tohle je stav, ve kterým se od té doby nachází celé lidstvo, pokud nepřijme Ježíše Krista. Jo? A tohle je přirozený stav lidstva, ve kterém teďka se lidstvo nachází. Takže Efeským 2, 1 až 12. Tady tohle jsme samozřejmě brali nedávno, byla kniha Efeským, že jo? Probírali jsme i tohleto. A tady je napsáno. A vzkřísil i vás, mrtvé v provinění a hříších. Všimni si, každý člověk, pokud nepozná Krista, je mrtvý, duchovně mrtvý. A Bůh řekl, jestliže pojíš z toho stromu, v umíráních zemřeš. Člověk nezemřel fyzicky hned, ale okamžitě zemřel duchovně. Duchovní smrt není to, že duch přestane existovat, že ten duch umře. Smrt v biblickém pojetí je oddělení. V biblickém pojetí nic nezaniká, ale odděluje se. Jo? Duchovní smrt je oddělení tvého ducha od Božího ducha. Jo? Tvůj duch je izolován. Fyzická smrt je oddělení tvého ducha od tvého těla. Jo? Tohle je smrt. Takže Bible říká, i vás mrtvé, všimni si, my jsme ale, říkáš, ale já jsem žil, když jsem byl spasen, já jsem byl na evangelizaci a evidentně jsem se hýbal. Jo? Ale všimni si, že Boží slovo říká, že jsi byl duchovně mrtvý. Jo? A
mrtvé v proviněních a hříších, v místech, kdy si chodili podle běhu tohoto světa, podle mocného vládce ovzduší, toho ducha, který nyní působí v synech neposlušnosti. Jo? Všimni si, že si to věděl, si to viděl nebo nevěděl, byl si prostě v tom duchovním vlivu království temnoty. Jo? A mezi nimiž jsme také my všichni žili, když si žili v žádostech svého těla, když jsme dělali to, co chtělo tělo a mysl, a byli jsme přirozenostmi, dětmi hněvu, tak jako ostatní. A Boží slovo říká, že kdo nepřijal Krista, hněv Boží na něm zůstává. Tady je určitý hněv vůči hříchu, který byl usmířen na Kristu. Ale jak jsem tady říkal minule, člověk musí osobně přijmout Krista, aby ten hněv opravdu jako na něho nedolehnul, protože tady je ta smlouva, která musí být podepsána těma oběma stranama. Ale Bůh, který je bohatý v milosrdenství pro svou velikou lásku, kterou si nás zamiloval, oživil spolu s Kristem i nás, mrtvé znovu v proviněních, spasení z té milosti. Spolu s ním nás vzkřísil a spolu s ním posadil na nebesích v Kristu, aby v budoucích dobách ukázal nesmírné bohatství své milosti, svou laskavost k nám v Kristu Ježíši. Ještě poprosím posunout. Neboť jste spaseni milosti skrze víru. Není to z vás, je to Boží dar. Ne na základě skutku, aby se nikdo nemohl chlubit. Jsme přece jeho dílo stvoření v Kristu Ježíši k dobrým skutkům, které Bůh předem připravil, abychom v nich chodili. Proto pamatujte, že vy, kdysi tělem pohané, která takzvaná obřízka na těle učiněná rukou nazývala neobřízkou, jste byli v té době bez Krista, odcizení od společenství Izraele, cizí vzhledem k zaslíbeným smlouvám, nemající naději, bez Boha na světě. Tohle je přirozený stav člověka. Je poslušný těm démonickým panstvům, aniž o tom ví, oni formují a snaží se formovat tu kulturu a ten hlavní názorový proud člověka, jo? A snaží se ho odtahovat od Božího zákona, od Božích principů, protože ďábel to dělá kvůli jedné věci. On ví, že když to udělá, tak člověka začne ničit, jo? Protože ho odtáhne do své sféry. A Bible říká, že jsme byli bez naděje, bez Boha. Totálně ztracení, totálně mrtví. Nebylo v nás ani žádná božská jiskra. Nepotřebovali jsme jenom poznat, že jsme Bůh. Byli jsme totálně. Jestliže v nás byla nějaká božská přirozenost, tak to ovšem nebyla přirozenost Boha nebes. Měli jsme tu stejnou přirozenost spoury, jakou má Bůh tohoto světa ďábel. Rozumíte? A přesně tak to je. Jo? To je fakt, takový je člověk bez Krista. Jo? Bez Krista si totálně bez naděje, říká Boží slovo, bez Boha. A kdyby Bůh se tě nerozhodl sám ze své vůle zachránit, tak bys neměl vůbec žádnou šanci. Chápete to? Tohle je potřeba úplně vědět. Jo? Že jo, Římanům 3.23, že jo? A jenom rychle se tam podíváme. Tohle je známý, to už jsem tady říkal. Neboť všichni zřešili a chybí jim Boží sláva. Kolik jich zřešilo? Všichni. Kromě papeže? Kromě Panny Marie? Všichni. Všichni. Každý jeden. Každý kus. Rozumíte? A takže všichni. Úplně všichni. A všem chybí Boží sláva. A všichni jsou zadarmo ospravedlňováni, potom říká Boží slovo. Jo? A takže všichni zřešili. To je stav člověka. A ještě se podíváme do dvou veršů. Jan 14, 30 až 31. Tak, už vám nebudu mnoho mluvit, protože přichází kdo? Vládce tohoto světa a nemá na mě nic. O kom tady Ježíš mluví? O ďáblu. Vládce tohoto světa je ďábel.
Proto se všechny špatné věci dějí. Když se ti lidé zeptají, proč Bůh s tím něco neudělá, chudáci umírají tamhle hladem, tam je válka a tak dále. Protože Bůh není Bohem tohoto světa. Ty jsi agent Boží tady v tomhletom světě, rozumíš? Ty jsi tady, my jsme tady jako, viděli jste někdy námořní výsadek Den D? Viděli jste někdy jak na těch vyloďovacích člunech plují, že jo, zachraňte vojína Rejena, jo? Jo, plují prostě na to normandský pobřeží a rychle prostě vyběhnou prostě a udělají invazi, že? A tohle Bůh udělal s náma. My jsme ti, nebo parašutisti prostě zeskočí do týlu nepřítele, že? Prostě, jo, a tam prostě dělají nějakou tu neplechu. A přesně takový my jsme. My jsme Boží jednotka tady v tomhle uprostřed tohoto království temnoty. Rozumíte? Máme absolutně převažující zbroj, jo? Možnost úžasného Božího výcviku, aby jsme mohli prostě obstát v každé situaci a rozšířit tady prostě to Boží království. Zabrat území. Amen? A takže ještě 2. Korinským 4:3-4. Jestliže je pak naše evangelium zakryté, je zakryté těm, kteří hynou, nevěřícím, jímž Bůh tohoto světa oslepil mysli, aby jim nezazářilo světlo evangelia o slávě Krista, který je obrazem Božím. Všimni si, Pavel tady píše, že lidé mají zatemněnou mysl, oslepenou dokonce, a kdo jim ji oslepil? Bůh tohoto světa. Zase, že jo, Bůh tohoto světa. Bůh tohoto světa je ďábel. Původně byl člověk Bůh tohoto světa. Rozumíte? Bůh s malým B, pozor. Jo? A protože svůj život mu vdechl Bůh. Jo? Bible říká, v chřípi mu vdechl dech života. Bez Božího dechu by člověk ani neožil. Chápete to? Člověk je totiž na Bohu naprosto závislým. Jo? A ďábel je Bohem tohoto světa. Jo? A my jsme se dostali pod jeho područí. Ne, že jsme to nějak věděli, my jsme se tady prostě narodili do toho. Jo? A Bůh ale připravil cestu záchrany pro každého člověka. Ale pamatuj si, jedna z toho pochopení toho, kdo je člověk, člověk není ani trochu Bůh. Sám v sobě. Nepotřebuješ jenom objevit svou božskou jiskru, která tam je a na kterou si zapomněl. Když prostě se narodil, se tady Bůh už na tebe, když se narodil, tak už tě učinil tím Bohem, ale ty jsi na to zapomněl a teď to potřebuješ znovu objevit, že jsi Bůh. Tohle je gnoze. Jo, tohle jsou gnostické učení a ať už používají prostě různé věci, člověk základem evangelia je čiňte pokání. To je základ evangelia, ne si Bůh. Jo. A ty potřebuješ, člověk, obrať se. Jo. Ještě možná jeden verš. A Skutky 26:17-20. Možná říkáš, proč to tady tak zdůrazňuješ, protože to je důležitý. Jo? Protože ty učení v podstatě, oni vždycky útočí na tyhle ty věci. Kdo je člověk? Kdo je Ježíš Kristus? Kdo je Duch Svatý? Jo? A kdo je Bůh Otec? Jo? A tady tohle to prostě nějakým způsobem tam vkradou něco, co není pravda. Ono totiž, pokud ty řekneš lidem, že vlastně nejsou ztraceni, tak nepotřebují být ani zachráněni. To je logický, že? A když mu řekne, že je Bůh, tak proč by Bůh potřeboval být zachraňován, že? A to je to nebezpečné. To není nějaké moje teologické hnidopiství. To jsou základní věci evangelia, naprostý jádro, naprostý základ, bez kterého člověk nemůže být spasen. Jo? A tady v podstatě Pavel mluví v Cezareji před festem. Kdybyste jeli někdy do Cezareje, do Izraele, tak tam je přímo, jakoby, která to mohla být místnost. Jo? Je tam u toho taková cedulka, nevím, Terko, byla jsi tam? Jo? Takže tady patrně mohl stát Pavel před festem. Jo? Tam je ten přístav, ze kterého potom Pavel vyplouvá a tak dále. Zajímavý. Každopádně tady mluví před festem a opakuje mu to, co se mu stalo tenkrát, když byl na cestě do Damašku. Jo? A on říká, budu tě vysvobozovat od tohoto lidu i od pohanů, ke kterým tě ní posílá, abys otvíral jejich oči, aby se odvrátili od tmy ke světlu, od moci satana k Bohu, aby skrze víru ve mne přijali odpuštění hříchů a podíl mezi posvěcenými. Jo, tohle je obrovský jádro evangelia a tady je napsáno,
aby se otvíral obrátí, aby se obrátili. Jo, to je pokání, obrátit se. Činit pokání znamená obrátit se. Kam? Od tmy ke světlu. Od moci, autority, tam je slovo exousia, to znamená autorita, nadvláda. Jo? Proto nám Boží slovo říká, že on nás vysvobodil z pravomoci, z autority temnoty a přenesl nás do království svého milovaného syna. My jsme byli pod touto autoritou. Jo? My jsme ani nevěděli, byli jsme tam skrze lež, ale byli jsme tam podáni, ani jsme o tom nevěděli. Ďábel lhář a schovává se, ale bylo to tak. Jo? Takže aby se obrátili od tmy ke světlu, od autority satana k autoritě Boží, jo? Znovu obnovili ten původní vztah skrze Krista, který tam byl na počátku, a aby skrze víru ve mne přijali odpuštění hříchu a podíl mezi posvěcenými. Všimni si, že to, že získáváš cokoliv od Boha, není to, že to je tvoje, jakoby, že ty to seš, získáváš to skrze víru. Skrze víru v Ježíše Krista. Všechny věci, na to se podíváme příště, já budu příště, už dneska budu muset skončit, ale příště se podíváme na tu třetí fázi člověka. Člověk vykoupený. Jo? Člověk vykoupený. Jo? Tak jako mají jako homo habilitis a erectus a já nevím, jak mají ty, víš? Já mám jenom tři. Jo? Je člověk stvořený v nevinnosti, člověk padlý a člověk vykoupený. Jo? To je naše, že jo? To si založíme takovou jakoby, učebnici antropologie. Tohle je biblická antropologie, rozumíte tomu? Člověk stvořený v nevinnosti, člověk padlý a člověk vykoupený. A takže ještě co tady mám, podíváme se. Takže od moci autority. Co je hrozivý samozřejmě tady na téhleté fázi, je to, když půjdeme do zjevení, do 20. kapitoly. A přečteme si verše 10 až 15. Tak, tady máme jednu docela děsivou zprávu. Tak, ďábel, který je sváděl, byl uvrzen do jezera ohně a síry, kde i šelma a falešný proroka budou trýzněni dnem i nocí na věky věků. A tady je jezero síry a ohně, Gehena se tomu říká, jinak Gehena je od údolí Gichon, je to tak, na východě Jeruzaléma, kde byly obětovány lidské oběti Molochovi. Izraelci v dobách svého pádu tam obětovali svoje děti. A takže podle toho je ta Gehena, ten, jo, a to údolí Jichonovo, nebo jak to bylo, jak se jmenoval ten chlapík. Ale tak prostě to je, co tady popisuje. Všimněte si, že peklo není místo, kde čerti budou trápit lidi. Peklo je místo, kde budou čerti trápeni. Rozumíte tomu? A kdybychom šli, já už tam dneska nepůjdu, ale v Matouši 25:41, jděte ode mě do věčného ohně, který je připraven pro ďábla a jeho anděli. Amen. Bůh stvořil tohleto jezero pro ďábla, když ďábel padl, bylo vytvořeno tohleto jezero, my úplně nevíme, jak funguje, jo? My máme nějaký popis, my ani nevíme přesně, co to je. Jo? To jako zase já tady nebudu dávat nějaký, ale když vám někdo bude říkat, že měl vidění, jak budou čerti trápit lidi v pekle, tak mu nevěřte. Ano, existuje podsvětí, existuje ještě Hades, jo? Šeol, to je další místo, ale ani tam nevypadá, že čerti někoho trápí, jo? Podle toho, co říká Boží slovo. Jo? A takže je jenom potřeba jako se víc číst Boží slovo a mít se dívat na pohádky o Vánocích. Jo? Získáte potom falešnou představu o věcech. Jo? A rozumíte? Jako někdy jako lidi jako mi pošlou něco, jak měl někdo zjevení pekla, říkám, to je úplně nebiblický. Tak každopádně, a ďábel, který je sváděl, byl uvržen do jezera Síry, ohně a Síry, kde je i šelma falešný prorok a budou trýznění dnem i nocí na věky věků. Tehdy jsem uviděl veliký bílý trůn. Tohle je soud velkého bílého trůnu, na které my, co, myslíte, že tam budeme na soudu velkého bílého trůnu? Co si myslí? Kdo si myslí, že tam budeme? Ať zvedne ruku. Kdo si myslí, že tam nebudeme souzeni? Tak, ať zvedne ruku. Kdo se zdržel hlasování? Všichni. Bible říká, kdo věří ve mě na soud, co? Nepřichází. Jediný soud, který nás čeká, je soud na stolice Kristova,
kde Bible říká, že ten základ zůstane stát, ale otázka, to, co jsme na něm postavili, buď to zhoří nebo nezhoří a podle toho dostaneme odměny. To je křesťanský soud. Jo? To je Kristus, který zhodnotí naše povolání, jak jsme v ním chodili, jestli jsme žili ve víře a naplnili jeho povolání a podle toho dostaneme věčné odměny. Jo? Ne úplně tomu, taky nerozumím, ale takhle je to napsané. Jo? Takže stojí za to prostě žít pro Ježíše. Jo? Možná říkáš, hlavně, že to zvládnu do nebe. Až budeš v nebi, tak budeš litovat. Řekneš si, ty jo, pane, můžu se ještě vrátit a zopakovat ten život jednou. Jo? A rozumíte? Takže tohle je místo, kde křesťani nebudou. Jo? Jakoby souzení, evidentně, mohl bych vám jako o soudech znovu kázat. A potom jsem byl trůn a toho, kdo na něm se před jeho tváří zmizela země i nebe a nebylo pro ně místo. Proto jsem spatřil mrtvé, malé i velké, jak stojí před Boží tváří a byly otevřeny knihy. A byla otevřena ještě jiná kniha, to jest kniha života. Jo? A jako do určité míry tam je to, že kdo nebyl nalezen v knize života, ale je evidentní, že tady nikdo nebude nalezen v knize života z těchto lidí. Jo? A mrtví byli souzeni podle toho, co bylo zapsáno v těch knihách, totiž podle svých skutků. Tehdy moře vydalo mrtvé, kteří byli v něm, také smrt a peklo vydali mrtvé, kteří byli v nich a každý byl souzen podle svých skutků. A smrt i peklo byly uvrženy do jezera, do druhého, do ohnivého jezera. To je druhá smrt. A nikdo, a kdo nebyl nalezen, zapsán v knize života, byl uvržen do ohnivého jezera. Do ohnivého jezera. Tečka. Všimněte si, tohle je soud Bílého trůnu. A tady je nějaký soud. Bible říká, že všichni byli v tom soudu souzeni podle svých skutků. Otázka je, stačili jakýkoliv skutky k záchraně? Bible říká, že byli podle svých skutků, ale kdo nebyl nalezen v knize života, byl uvrzen do jezera síry a ohně. Všimni si, že jediná, jakoby, já jsem to chtěl poprvé, jak říkám, andělé, ty šanony s těma skutkama evidentně vedete úplně zbytečně. Protože je tady zřejmý, že jediný rozhodující fakt nejsou ty skutky, ale je kniha života. Rozumíte? Je kniha života. Každý, kdo nebyl nalezen v knize života, ať už jeho skutky byly jakýkoliv. Jo? My budeme souzeni podle skutků. My, kteří jsme v knize života. Jo? Pamatuj si to, jo? My budeme. Jo? Možná, říkám, právě u křesťanů vlastně na skutcích jako do určité míry záleží na té poslušnosti Boží, jako na těch odměnách. Ale jinak ty skutky tě nezachrání. Nezachrání vůbec nikoho. Nikoho na světě. Jenom Ježíš Kristus, jenom jeho krev, jenom jeho milost. Jo? A všimněte si jedné věci. Totiž celý ten soud je o tom, že každý sdílí osud svého pána. Každý sdílí osud svého pána. Bible říká od autority satana k Bohu. Jo? Je evidentní, že lidé pod autoritou satana sdílí jeho úděl. Přestože peklo, Bible říká, nebo ta Gehena, to ohnivé jezero, nebylo vytvořeno pro člověka. Když ďábel je pánem člověka, tak ten člověk bude sdílet jeho úděl. My budeme sdílet úděl našeho pána. Chápete to? My sdílíme ten úděl vzkříšení Ježíše Krista. Chápete? On je naším pánem a my jsme v něm a sdílíme jeho úděl. Jeho vzkříšení. Chápete to? Proto je tak důležité kázat evangelium. Protože tady je únik. Tady je úniková cesta. Někdo si myslí, že být uvržen do jezera síry a ohně je nespravedlivé. Je to přesně naopak. Být spasen je nespravedlivé. My podle našich skutků a našich zásluh si nic jiného nezasluhujeme. Pokud bychom se spolehli na to, jak jsme dobří, tak skončíme v tom stejném jezeře. Rozumíte tomu? Naopak, já ti říkám, že když budeš v nebi, tak budeš koukat, jak ses tam dostal. Protože ten lístek ti koupil Ježíš. Ten vůbec není z tebe. Každý, kdo si to bude chtít zasloužit, tak si nemůže. Bible říká, byli jste bez naděje, bez Boha. Prostě nebyla žádná naděje, žádná možnost. Žádná jiná možnost. Jenom jedno jediné jméno, které je dáno lidem, říká Boží slovo. Jenom jedno. Jo? Ne 20, ne Buddha, nevím kdo všechno. Jenom jedno jediné jméno a to je Ježíš Kristus. To je ten, který tě zachraňuje ze svýho rozhodnutí. Amen.
Chápeš? To je ta milost. Spása je z Boha. Jo? To je to jméno Ježíš. Spása je z Boha. Není z člověka. Chápete to? Chápete tu obří milost? Protože ve skutečnosti, pokud bychom skončili v tom ohnivém jezeře, nemohli bychom si stěžovat ani půlkou slova. Ani půlkou. A víte, já vím jednu věc, že ať nám to teď připadá tak nebo tak, hrozný nebo nehrozný, já vím jednu věc, že v den soudu všichni uznají jednu věc, že Bůh je naprosto spravedlivý. Naprosto, jo? Nikdo si nebude stěžovat, každý bude vědět, že prostě dostal to, co si zasloužil. Já vím, že kdybych nebyl zachráněn, tak jsem si zasloužil ohnivý jezero. Já jsem byl prostě daleko od Božího života. Žil jsem pro sebe a byl jsem sám na světě, bez Boha, protože Duch Svatý ke mně mluvil už od dětství. A neustále mě směřoval k tomu dni, kdy se setkám s Ježíšem Kristem. Rozumíte? Takže tohle jsme probrali první dvě stádia té biblické antropologie. Člověk stvořený ve své nevinnosti a člověk padlý. Jo? A příště se dostaneme ale k lepší zprávě. K té dobré zprávě. Víte, teprve když znáš tohle, tak pochopíš tu hodnotu evangelia. Tu obrovskou moc. Proč je to dobrá zpráva? Proč je to dobrá zpráva? Pokud znáš tohle, tak pochopíš, proč evangelium je dobrá zpráva. Proč je tak hrozně dobrá. Jo? Protože člověk, který absolutně si nemohl pomoct, ve kterým nebylo ani kapku z Boha, možná ještě pořád měl vnější, samozřejmě byli tam určitý, pořád jsme tvořiví, že jo, dokážeme, já nevím, skládat hudbu, malovat, že, dělat, tvořit, to je pořád, jsou tam otisky boží jako v člověku, pořád jo, ale z duchovního hlediska jsme byli úplně mimo, v úplné temnotě, jo, a Bůh se rozhodl, že nás skrze Ježíše Krista zachrání, jo, a to je něco nádherného. To je něco úžasného. To je něco naprosto skvělého. To je prostě absolutní bomba. Jo? Prostě my budeme chodit po ulicích ze zlata, přestože jsme si zasloužili prostě tohleto jezero. Chápete to? To je neuvěřitelný. Proto je v evangelium zpráva tak dobrá, že je jí těžko uvěřit. Protože jenom když dáš do kontrastu, právě proto je potřeba kázat lidem pokání, protože často, když kážeš jenom tu pozitivní zprávu, jo, mně se líbilo, jak jsme byli na té evangelizaci v neděli, prostě hotovo, peklo, hotovo, nebe, rozumíš? A ty lidi prostě to přináší prostě spásu, to usvědčení, jako někdy je to potřeba lidem říct, ale tady je prostě, a Duch Svatý, on prostě v ten moment, jako jste dověděli, že to je pravda, jako jo. A protože jako to pokání, to obrácení se od té temnoty ke světlu, od moci satana k Bohu. Jo, pokud budeš kázat jenom Boha, který trošku zlepší tvůj život, že vlastně nemáš problém, jenom potřebuješ trošku zlepšit svůj život. To není žádný evangelium. Ty máš totální, obrovský a absolutní problém, pokud nemáš Krista. Jo? Tvůj problém je naprosto absolutní. To, že Bůh tě chce uzdravit, aby dokázal, že tě je schopen spasit i v duchu, to je druhá věc, určitě to chce udělat. Jo? Protože on dělá ty vnější věci, aby prokázal, že ty vnitřní jsou skutečný. Rozumíte? Jo? Proto se často při evangelizaci, při kázání evangelia projevují dary ducha, lidé jsou vysvobození, uzdravení a tak dál, protože tohle je jakoby reklama na to, co se opravdu děje. Chápete to? A protože i když budeš uzdraven, stejně umřeš jednou. Je lepší jako žít ve zdravém těle, než nemocným, ale každopádně, a to se asi shodneme. Že? A protože lékaři mají definici zdraví. Víte, jaká definice zdraví? Stav duševní a tělesné pohody. Pokud jsi duševně a tělesně v pohodě, jsi zdravý. Zdraví není stav duševní a tělesné dokonalosti, protože ve skutečnosti není nikdo úplně dokonalý. A víte, Pán chce, aby jsme prostě mohli v pohodě prožít tenhle ten život a naplnit jeho záměr. Chápete to? To je tím cílem. Jo? To je tím cílem, aby jsme mohli v pohodě žít, aby jsme mohli v pohodě v podstatě a v radosti žít tenhle ten život. A každopádně, ale pořád je to jenom vnější znak toho vnitřního. Pamatujete toho člověka, když ho spustili ti muži jako před Ježíše tou střechou, jak je rozebrali? Znáte ten příběh? Že jo?
Terka Dika o tom mluvila. Jinak Terka měla úžasný, já skoro jsem to nenahrál, úžasný vyučování o duchovních darech. A takže a to je skvělý. Ne, jenom kvůli tomu, že ty víš, co máš od Pána očekávat kdy. Amen. A každopádně ti lidé, oni spustili Ježíše, spustili člověka před Ježíše a ten člověk byl, jaký byl, ochrnutý. Jo? A co mu řekl Ježíš? Synu, tějí se ti hříchy. A víte, já do určité míry, já jsem si to nikdy nevšiml, ale pak jsem to jednou četl a viděl jsem jako určitý zklamání toho člověka. Rozumíte tomu? Ten člověk, hele, já chci chodit. Jo? A on říkal, tak abyste viděli teda, že syn člověka má moc odpouštět hříchy, ale Ježíš to dodává jako tak, jako, tak dobře, tak i choď. Chápete to? Ale to nebylo hlavní, co se tam odehrálo. Ve skutečnosti, kdyby ten člověk měl opravdový zjevení svého stavu, tak by plesal na těch nosítkách, bylo by mu možná úplně jedno. Ne, že by mu to bylo jedno, ale chápal by, že prostě dostal něco tak úžasného, že je to úplně úžasný. Samozřejmě Ježíš řekl tak, abyste viděli, že to je pravda. Jo? Že tyhle ty neviditelné věci jsou skutečné, tak vezmi svoje lehátko a choď. Jo? Ale pamatuj si, to evangelium, to jádro křesťanství je tady v tomhletom. Protože budou křesťané, kteří věří, že Bůh dneska uzdravuje, kteří nevěří, že dneska uzdravuje, ale i ti, kteří nevěří, pořád jsou křesťané. Chápete to? Pokud mají jádro evangelia, celý to jádro toho, kdo jsou oni, kdo je Bůh, kdo je ďábel a co se stalo na kříži, i když neberou všechny užitky toho kříže. Protože ve skutečnosti tohle, že jsme se stali božími dětmi, je naprosto hlavní užitek kříže. Jo? Víte, kdyby jsme nic jiného nedostali. Proto nám Boží slovo říká, neradujte se nad tím, že se vám poddávají duchové, ale radujte se z toho, že jsou vaše jména zapsána v té knize života. Ve skutečnosti rmoucit se tím, že momentálně možná nemáš nějakou část požehnání, vzpomeň si na to, co Pán už ti dal. Co máš? A v ten moment víra povstane ve tvým srdci. Jo? Protože ten jackpot už si vyhrál. Jo? To, že k tomu je ještě jako pár darů navíc, jo, který jsou důležitý, ale pro tenhle ten život, protože Pán chce udělat, samozřejmě chce zachránit druhý a chce z našeho života udělat jakoby ten reklamní poutáč pro to evangelium, tak on nám dal spoustu věcí, aby jsme se mohli mít dobře i v tomhle tom životě, aby jsme mohli žít a nebyli omezováni. Amen? Amen. Ale važte si toho, co pro vás Kristus udělal, protože to pochopíš jenom v tom, když si uvědomíš, v jakém stavu jsi byl. Proto nám Boží slovo říká, komu se málo odpouští, ten málo miluje. Protože lidé, kteří často, víte, já nemám s tím problém, když jsem uvěřil, tak jsem byl nemocný, závislý a jel jsem prostě po skluzavce z kopce. Jo? Takže já, když jsem byl zachráněn, já nemám vůbec s tím problém, že bych si snad myslel, že bych mohl být zachráněn svými skutky. Jo? Ale pokud jsi byl člověk ze střední třídy, vlastně všechno ti tak klapalo, dobře vychován, dobře si studoval, tak si možná říct, tak to nebyla zase taková změna. Já ti říkám, že to byla absolutní změna. Že to jsou detaily v té absolutní změně. Chápete to? Takže tohle je to, čím byl člověk na počátku, čím se stal po pádu a příště se podíváme, čím se člověk stal v Kristu. Amen? Amen. A takže pokud chcete vidět to rozuzlení a probereme tady tuhle tu biblickou antropologii, tu nauku o člověku do konce. Jo? Protože tam jsou věci, které potřebuje znát, protože budou lidi, kteří ti budou o tom, kdo je člověk, tvrdit úplně něco jiného. Jo? A věci, které jsou zcela vůči prostě Bohu prostě a vůči jeho evangeliu, prostě v naprostým protikladu a jsou v protikladu Božímu slovu. A vlastně v protikladu tomu spasení a činění pokání jako takovému, odvrácení se od té moci satana k Bohu a tak dále. Jo? A tohle je důležité chápat, jo? Z čeho jsme byli vlastně zachráněni, jaci jsme byli, než jsme poznali Krista. To je úplně jedno, jestli jsme byli jakoby vnějšně větší nebo menší hříšníci. Amen? Já už vás nebudu dneska díl, já už jsem měl dávno dávat mámě oběd a už tady přetahuju. Tak pojďme se postavit.